dobrý večer. Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře byla dnes 20. srpna za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. Královské číslo 13, 23, 25, 26, 27, 30, 31, 33, 35, 43, 45, 52, 54, 56, 58, 64, 67, 71, 75 a 76. Šance milion 950, 546. Záznam losování můžete sledovat na www.saska.cz. Znáte nějakou jinou hru, kde můžete denně vyhrát až 100 milionů korun?